Zdar, tady Staroida. V dnešním videu si řekneme, jaký byl pro mě rok 2017, co se všechno podařilo, co se... Tak znovu. Zdar, tady Staroida. Vítám u dalšího videa. První video v roce 2018. To je jenom datum. Ale k tomu se ještě dostanem. Hele, tohle video je takový jenom pokec. Protože prostě jedu teda zase po dlouhý době do práce, dovolená byla úplně super, pěkně jsem si odpočinul. Teď v práci mě čeká totální masakr, teďka další 2-3 měsíce, ale vůbec mě to ani nestresuje zatím, takže to opravdu zafungovalo. Takže jsem si nechystal ani žádný jako tematický video, teď se mi podařilo přes ty svátky natočit ty dvě rodiny videa, tak to se mi líbilo. A takže jsem tohle chtěl udělat i takový pokec. A tak. Jo, takže to nebude pro každýho, ale ty věrní určitě se mrknou a za to jsem moc rád. Nejdřív budu mít takový poděkování, pak vám trošku něco řeknu o tom, jaký byly ty svátky naše, což vzhledem k tomu, jak jsem divnej v mnoha ohledech, ne, tak by to mohlo být zajímavý vyprávění. A na konci řeknu něco, co trochu plánuju do budoucna. Jo? Já do minulosti se moc nekoukám, to si možná taky řeknem, ale do budoucna možná bych něco mohl zmínit, jo? Takže tak. Tak se jdem na to mrknout. Dneska si nechám zase světlo, občas je tma, tak aby bylo vidět. Ještě jsem přemýšlel, že bych mohl udělat něco jako takový speciál, protože se chtě nechtě blížím k 500 odběratelům. A to je takový zvláštní, já jsem kolem 400 jsem ty odběratele řešil, teď už to tak nějak neřeším. A teď jsem zase ve fázi, kdy prostě to furt tak nějak průběžně přibývá i na starších videích a tak. Jo, já nevím, jestli to je nějaký zlom, asi ne, to se to moc rodím. Ale to je ta první část, kde to je takový to poděkování, jo? Já chci poděkovat samozřejmě těm, co na mě koukají od začátku a průběžně, co už se známe díl. No, teď před svátky si někdo z nich dal pauzu, nějaký komentáře mě vyloženě chyběly, tak doufám, že se zase vrátí mý věrní komentátoři. Ale hlavně chci poděkovat těm všem novým, který mi dali teda tu důvěru a zajímá je, co budu točit. Protože prostě kolikrát přijdou z videa Voduškovi a Voduškovi pak už nic nenatočím, jo, nebo o anarchismu a taky o anarchismu už pak nic nenatočím. Jo, o politice tak o tý točím, no, o rodině taky občas točím. Jo, takže díky vám, že teda to zkusíte, teda pokud na to koukáte, jo, pokud se dali jenom odběr, jako aby něco, jako nevím, že ty odběry stejně je takový divný číslo a divný fenomén. Takže se pokusím točit dál, minimálně v té kvalitě, co doteď, ale určitě tu kvalitu zlepšovat. Mám nějaký plány, to si řekneme ke konci. Takže tak, určitě všechny nový, vybízím k tomu, abyste se podívali na moje starší videa, pokud jste neviděli. Občas to někomu doporučím, oni jsou překvapený. Takže já, jak jsem to už říkal víckrát, já už od začátku jsem točil ty videa, aby měli nějakou hlavu a patu. Samozřejmě tam poznáte, že jsem se vyjádřoval jinak, byl jsem takový jako nervózní, nebyl jsem úplně takový svůj před tou kamerou, bylo to taky vynucenější. Ale jakoby ty témata, když nepočítám ty konkrétní politický, aktuální, který už jsou teďka pase, tak jako stály za to, jo, takže podle playlistu mrknout na výchovu a na tyhle věci, na různý ty aktivismus, názory, na moji sluníčkářskou éru, která se možná vrátí. A tak. Tak jo, takže to by bylo k tomu poděkování, zůstaňte mi věrní a jdem na další část. Ono by se asi hodilo, aby to bylo vlastně kratší video, když už vás nutím poslouchat nějaký jakoby random pokec. Ještě jsem přemýšlel, že bych to udělal takovým zase tím jako vlogovacím stylem, něco tam, pak to se stříhat. Ale pak jsem se na to vyprd, protože nebyl čas. Sice ráno jsem měl docela jakoby dobrý čas na přípravu snídaně a tak, že jsem to stíhal, ale protože jsme stávali později, tak to zase tak úplně nevyšlo. No. Hele, tak tím svátkům, jo. Protože já bych o tom ani moc nemluvil, jo, ale já o tom chci mluvit právě i s ohledem na to moje video, co jsem na to začal, o tom, jak nemám rád ty svátky a tak. Protože se mi to tak nějak potvrdilo, jo, nebo ještě víc, mám k tomu nějaký detaily, tak to zmíním. Svátky samozřejmě začaly 23. mýma narozeninama, který prošly tak jako bez povšimnutí, takže to jsem rád. Myslím, že vždycky musím počítat 34 jméno. Teďka už. A
protože žena je zase na chvilku jenom o 2 roky starší. Takže to bylo v pohodě, táta se stavil na návštěvu, tak to bylo fajn. No a pak ty naše slavý Vánoce. Stromek jsme nedělali, takový klasický, protože byl u rodičů nahoře. Ale šli jsme do lesa ustrojit stromeček pro zvířátka. Na Prckově kanále z toho mám video, tak tady jsou ukázky nějaký. My jsme takhle ustrojili stromeček pro zvířátka, což odpovídá tomu, jakoby, že nemám rád ty vánoční stromky, ten koncept toho, že uříznete stromek, pak si ho zdobíte a on pak umře, že jo. Jo, že jsou lepší podle mě stromky buď na zahradě, nebo v květináči, nebo umělý stromky a tak. Jo, takže tak. Teď jsme se tam byli podívat na ten stromek, jestli to tam ještě je, ty jabka a mrkve. Zjistili jsme, že tam mezi tím přibyli dalších ještě asi 10 stromků takhle ověšených, že to je asi taková větší tradice. A je to u krmelce, takže ty srnky tam mají takovýho žrádla, oni stejně, když není sníh, tak se prostě nakrmí v tom lese, že? Si myslím. Ale tak to byly ty Vánoce. Pak jsme ještě chystali teda dárky pro Prcka. Tenhle rok byl takový zlomový v tom, když kolik, teď musel třeba půl, že prostě dostal tolik dárků, no tolik, 6-7, jako, ale to je dost, kdyby dostal každý Vánoce a ještě narozeniny nějakých jich dárků, tak to je, roste, že? Ale že to už bylo moc zbytečně. Jako většina těch dárků jsou fakt jako dobrý, jo, že to se fakt povedlo, takový next level. Třeba boxovací bytel. Ten je pro mě. A takže to jakoby v tomhle nebylo vůbec nic jako kardivýho. Ještě jsme to udělali stylem, protože když nebyl ten stromek, tak jsme to udělali tak, že prce, když šel spát odpoledne, tak se budí třeba v 6, že jo? Že to máme takhle posunutý. Začíná pršet. Tak jsme mu ty dárky tam připravili, když spal, něco jak amíci, že jo? Když oni to mají až toho 25. ráno, že najdou ty dárky pod stromečkem. Tak jsme mu to tam takhle dali a on prostě vlezl z postele a hnedka si nějak skřípnul nohou do dveří, tak brečel, takže si to takhle zkazil, ale tak si pak náladu zprávil těma dárkama. A pak bylo přesně vidět, jakých má hodně, on rozbalil jeden, který byl super. A pak hnedka další, který je taky dobrý a teďka jakoby, teď jich má víc a pak tam je nějaký dárek, takový nic moc a ten už prostě se stane zapomenut. A to je přesně ten, to teda mám rád na těch dárkách. Když jsou takový, jako když to není přesně to ono, tak pak najednou už nejsou tak důležitý a jsou vlastně zbytečný. No. Jo, protože na to dítě prostě zapomene, to dítě je v tomhle upřímný, v tom vztahu k těm dárkám a věcem, že? Nebude si hrát s něčím, co ho prostě nebaví, když má jiný možnosti. Jo. Kdyby bylo deprimovaný natolik, že nemá jiný věci, tak by si s tím hrál. Vlastně. Tak, střih. Už do Liberce, já jsem si uvědomil, že jsem tam v tom videu ještě něco neřekl. Jedna věc mě přišla taková nedůležitá, ale druhá důležitější, takže prostě to řeknu teď. Ještě k těm svátkům. Jedna věc je takový to, že se mi potvrdila ta moje taková nelibost, kterou mám prostě někde hluboko v sobě, ani pořádně nevím vlastně z čeho, je, že jsem vlastně jsem zjistil, že jsem fakt alergický na nevím, vánoční písničky a tak. Naštěstí nechodím do supermarketu, ale prostě nevím, když to slyším, tak nechci to moc poslouchat, no. Takže tím jsem trochu trápil ženu, ale tak vyšla mě trošku vstříc. A to platí i pro ty vánoční filmy, jo. Že prostě, jo, jako speciálně se koukat na filmy, jakože ty Vánoce a ty vánoční ty myšlenky a tak, prostě nevím, mě je tak divně se na to koukat. Jako viděl jsem jich pár a kouknu se právě s ženou a tak, ale prostě nevím, no. Mám prostě v sobě nějaký takovýhle blok, no. Od mula, no. Budu muset asi projít nějakou regresí, hypnózou nebo nějakýma jinýma technikama, abych se podíval do svého podvědomí a zjistil, jako, co teda fakt jde. Tak to je ta méně důležitá věc. A ta důležitější věc, že ještě svátky byly zajímavý tím, že jsem měl velmi milou návštěvu od svého jednoho fanouška od Emeta, takže Emete, díky za návštěvu, za dáreček. Stavil se po cestě z Liberce. Pozval jsem ho na kafe k nám a tak jsme se tak nějak seznámili, pokecali, bylo to moc fajn. A vlastně tímhletím způsobem už to byl třetí odběratel, který mě takhle navštívil. Co ty píti, jo. Takže takovýhle setkání mě baví, no, takže snad dopadne nějaký stras v budoucnu, Liberci nebo někde a tak. Takže ještě jednou díky za to a to je k těm svátkům. Vše, no ne, vlastně ještě tam něco dodávám, já už to mám rozeditovaný, takže tak. Tak, zdar.
tak ještě jeden střih, to už je skoro z toho takový vlog. Já jsem zapomněl ještě na jednu věc důležitou ve svátcích, kterou jsem se chtěl pochlubit, protože se mi stalo to, co jsem si říkal, kdy se stane, že jsem potkal prvního jakoby diváka, který mě prostě poznal podle ksichtu. A bylo to konkrétně teda zase v Doxech v Lidlu, takový starší pán, takže pokud tohle uvidí, jako zdravím. A ptal se mě, jestli jsem ten, co komentuje na YouTube jakoby ty duely prezidentů a tak, a že se mu to moc líbilo, že jsi několikrát musel pouštět jedno video, tak to mě docela překvapilo. Tak jsme pokecali o tom, a že teda vybíráme si Topolánkem a Fischerem kvůli jejich kompetencích a tak, takže to se mi docela líbilo. Takže tak, no, takže věstí tohle taky nějaký zlom v mé kariéře, já bych řekl, že ne. Tak jo, tak zatím. No a pak bylo taky volno dovolená, já jsem občas mrknul teda na práci, ale fakt jsem si dával poraz. Hodně jsem pařil Heroes of the Storm, to jsem si fakt zahrál dobře. Takže no musí, až si mě přidáš na Battle.netu, tak můžem zahrát někdy. A tak nějak jsme se jakoby bondovali prostě s tou rodinou a s Prckem a s tím mladším Prckem, protože ten každým dnem prostě je nějakým způsobem dál a dál a už začínáš vatlat a válí se po zemi. A hraje si s hračkama už tak jako nejenom, že je strká do pusy, ale že už s nima i mlátí a tak. A bylo to moc fajn. A pak přišel ten samý Silvestr, který taky nemám rád, to jsem někdy psal, říkal. Protože i hlavně v těch Doxech prostě, tam pak přijedou ty lvťáci se popít a dělat bordel, takže prostě pak ty rachytle. Ještě, že nemáme ty domácí zvířata. Ale i tak mě to prostě vadí. Protože ty lidi to stříleli, už 30. to stříleli a to 31. to už někdy od 12. odpoledne prostě začali střílet, když ještě bylo světlo. Takže takhle furt a ještě pak v tu noc občas něco vystřelilo a pak teda o té půlnoci. Kdyby to bylo jen aspoň o té půlnoci, ale už ty, co byly během toho večera, ty rachyte, tak to budilo děti, že jo. Takže naštěstí ten mladší, ten prostě spal durch, jo, ten prostě spal, toho to moc nebudilo, protože ani nebyl v té místnosti, kde to je nejvíc slyšet. No a ten starší jsme ho dávali spát. Před 10. tak prostě neusnul. To jak jsme se na to vyprdli, dal si telefon, šel hrát a prostě byl zhůru asi až do 12:45, protože jsem mu pak ukazoval ty ohňostroje, tak jsem na Instagram dával tuhle fotku, že teda když už se nevyspal, tak aspoň, tyjo, prší fest, když už se nevyspal, tak aspoň, že mohl se podívat na ty ohňostroje, tak toho bavilo. No. Pak byl ještě novoroční ohňostroj v Doxech, ale tam jsme nešli. Já jsem o tom mluvil, ale v tom blogu takovým. Pak byla uvaha, že bychom tam šli, ale pak zase nešli, protože jsem se zase dočet nějaký článek o tom, jak jsou ty toxické látky, ale na tom jako místě, že se nadechají děti sasí a malí děti tomu vystavovat, je fakt zbytečné. No, a to už bylo včera, že jo, no, to včera byla prvního. Takže jsme si, jo, připili jsme si, dali jsme si víno, to jsme dostali, takže to jsme si dali skleničku a to bylo tak jako všechno, to bylo přesně tak, jak má být, si myslím, po klidu. Ale že bychom se přitikovali přesně na nový rok, to ne, protože jsme měli starost o děti. No. Tak jo, to by bylo k těm svátkům. A já teď si dám chvilku voraz, protože počkám, jestli se nedostanu nějaký klid, jestli nepřestane pršet, ale ono asi ne. Tak uvidím. Už neprší, já mám kus za bonbon, tak nemůžu mluvit. Tak pokračujem, jsem ve městě, tak to bude, pojedu i pomalejc, tak budu líp slyšet. Jak jsem říkal, jo, já nedělám žádný ohlédnutí za rokem 2017, protože minulost řeším asi nejmíc ze všech těch tří časů, jako nejmíc přítomnost, minulost vlastně vůbec. Jako ne, že bych se z ní nepoučil, ale to už to poučení proběhlo. Jo. A tu budoucnost jakoby trochu řeším. Jo. Samozřejmě s ohledem, že člověk míní a život mění. Takže jakýkoliv plány na den dopředu si dělat je vlastně zbytečnost, ale i tak to řeším nějakým způsobem. Takže to vám trošku tak nějak asi prozradím. Jedna věc, co bych teda rád podnik, a už jsem o tom taky mluvil někde, je, že bych chtěl zkusit streamovat, no jo. Ale to musím počkat, jestli až se přestěhujem, tak doufám, že tam bude pořádný internet, aby to dávalo smysl. No a pak třeba nějakou webku sehnat, webkameru nebo něco takového, aspoň na mikrofon, aby to mělo aspoň od začátku nějakou ucházející kvalitu. A tam na těch streamech třeba bych tu minulost si jakoby nějak prošel, protože si myslím, že to zaslouží se tomu věnovat nějakou další dobu. A já ty streamy chci zkusit kvůli donatům. Já ty streamy chci zkusit kvůli tomu zase
jak to jakoby probíhá, bych si to vyzkoušel, jo? Protože teda koukám na toho Pavla na standu a každý jede jiným stylem, má jiná kvalita. A já mám pocit, že, jakoby, že bych to chtěl dělat nějakým způsobem nějak jinak, nebo něco mi vždycky na těch streamech vadí, u standy i u Pavla. Pro oba mám samozřejmě velký pochopení, proč to takhle dělají. Takže bych to tak nějak chtěl zkusit, no. Jo, ale najít na to čas někde v týdnu, když furt někdo někde streamuje. Ale byly by to rozhodně streamy ne jako hrací, protože sám se nerad koukám na, nebo nekoukám vůbec na let's play a na streamery, co hrajou. Jo, ani pořádně nic jako hrát neumím, tak ty Heroes of the Storm, teďka jsem trošku rozehranej, ale žádný profík, že jo, Bronze League. Takže prostě zase nějaký jako kecací, no zajímalo by mě to, jak to celý funguje, no, ale bude s tím nějaká práce, takže to jsou ty moje plány, jo, jakmile to stojí víc práce, já teďka teďka v tom mým zaměstnání bude tolik jakoby stresu a starostí, že nevím, jestli se k tomu dostanu, ale to je takový plán. A pak je samozřejmě můj plán jakoby dál točit, ale furt se to bude nějak posouvat, jo, už jsem to zjistil, už to zjišťuju, já nevím, jestli jste si vy toho všimli. Ale já to vnímám víc, jo. Ale teď vzhledem tomu, jak třeba koukám na toho Esiho, který hodně vždycky řešil ty svoje progresy v tom vlogu. A já když na něj koukám, tak mi to přijde relativně dost furt stejný, jo. Jeden díl lepší, horší, jakoby, že tam zase takový posun není. Jo, a že má lepší kameru, toho si moc nevšimnu a tak. Takže jestli jakoby ty změny nevnímá spíš jen ten tvůrce a ty diváci to tak koukají jedním okem. Jo, ale furt se nějak něco zkouším a přiučuju a jinak i ty témata různě přicházejí, jo. Začal jsem něčím, pak jsem pokračoval něčím, teď zase byla hodně ta politika a bude asi. Ale třeba takový to, že jsem mluvil o politice, že jsem prostě si přečetl něco v Respektu a pak jsem to nějak okomentoval, nebo se mi ty věci tak nějak sešly, to už se mi jak moc nechce. I ty kartolky jsem zahodil vlastně, jo, to jste si asi všimli. Jsem nějak je přestal spontánně dělat. A hlavně, aby témata byly, no. Jak jsem říkal, teď v té práci to bude masakr, takže nevím, jako kdy budu to třeba vydávat, nebo jak to budu celý dělat, jestli budu točit ráno, večer, stejně furt tma a tak. Takže uvidíme. Ale rozhodně si myslím, že je na to se těšit, rozhodně s tím nechci přestat. Právě to, jak průběžně furt rostou ty odběratele a jak se to YouTube mění a celkově, že furt se mám kam dál posunout, tak mě to prostě baví, jo. Já jsem se rozhodl do toho ten čas investovat. A vzhledem tomu, jak mě třeba dlouho vydržel jiný koníček, třeba jojování, jo, co jsem o tom nikdy nemluvil. Tak to mě vydrželo 4 roky se tomu věnovat jako docela naplno, tak si myslím, že tohle je minimálně nějaký střednědobý výhled. Když už se něčemu ten čas do toho vložím, tak to rozhodně jako tu investici nezahodím. No. Takže dokud to má furt nějaký růst, je třeba jako i malé, já necílím na žádný jako trendy, ale, tak mě to těší a motivuje, abych v tom pokračoval dál. Tak jo. Asi to je všechno, nevím, co by dál povídal. Moc jsem jakoby tohle video nehrotil, takže zkusím ho trochu sestřihnout, aby aspoň se na to dalo koukat. Like nemusí trávat ani. To spíš se hodí na ty tematický videa. Ale to, určitě mi třeba napište do komentáře, nějaký takový povšechný komentář, jak mi taky děkujete, jak jsem dobrý a tak. To potěší a klidně mě můžete i zhejtovat. Ty největší hejtři jsou ale zablokovaný, tak to si nepřečtu, no. A uvidíme, co bude v dalším videu. Vůbec zatím netuším, no. Určitě budu pak točit až po prezidentský volby a tohle, že jo, to je jasný, když jsem takhle aktivní. Ale to se prostě uvidí. Takže se mějte. Přežijte začátek zase těchhle těch pracovních týdnů a měsíců, teda ty, kdo chodí do práce. Ale i ty studenti, co se vracejí. A nezaměstnaný, který se budou kousat nechty nudou, tak ty taky, ať to přežijou. A uvidíme se příště. Tak, čau. I just wanna hear the music. I think the whole system fucking sucks. Everybody's working their fucking ass off during the week, getting totally fucking stressed out. So what's wrong and what's right? I live for the weekend. I live for hard styles. I live for hard style, baby. Come on, let's go. Pills, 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 pills